Drazí přátelé, já vás opět zdravím a vítám vás už u 6. dílu z mé nostalgické Let's Play série na hru Quake 4. My jsme v minulém díle prošli takový odpadní zařízení, kde se zpracovává odpad. Bylo to velice, velice zvrácený, nechutný, uchylný, depresivní zařízení, který opravdu jsem rád, že už máme za sebou. Nevím, jak jinak bych to ještě pojmenoval, ale zkrátka bylo to náročný a pro mě velice frustrující projít tuhle tu část, ale už je máme za sebou, ale bohužel budeme v tom ještě dneska pokračovat, protože ještě jsme se úplně z toho zařízení nedostali, budeme muset projít tady ty kanály a stoky. A takže se pohodlně usaďte a to nebudu zbytečně zdržovat a vyrazíme na cestu, ať se odsud dostaneme co nejdřív. Tak jo. Tak, doufám, že jsem vám chyběl a že vám chyběl Quake 4, respektive strok jménem Matthew Kane. Hej, ty jsi Matthew Kane, moje jednotka byla rozprášena, jen vím, že se máme shromáždit u vchodu do téhle budovy, dej si pozor, jsou tady kyselinové rozprašovače, dokážou ve vteřině prožrat pancíř. Varování, rozkladný rostok aktivován. Super, tak to radši zmizíme. Aha. No, tak to si musíme dávat pozor. Každopádně je poněkud zvláštní, že mě veškerý mariňáci, který potkáváme, že mě poznávají, protože já už jako mariňák rozhodně nevypadám. Ježišmarja, co to je? Jaký zombie. Zombie, nezombie, 3 rány z brokovnice a problém vyřešen. Každopádně minule jsem tady prohlašoval, že mě zombie tolik nevadí, na rozdíl od velkých, gigantických, bijících orgánů. Každopádně, tady to teďka vypadá zase opět trošku strašidelně. A taky ta strašidelná hudba, yeah. Tak teďka otestujeme moje nervy v praxi, jestli opravdu je pravda, že mi zombie nevadí. Tam dole jsou zatracený zombie. Jednu jsem zrovna zabil, ale kousla mě to hajzlo, potřebuju doktora! Ej, nepozvracej mě. Jsou to částečně strogy upravení mariňáci. Aha. Ježišmarja. Takže to nejsou zombie, ale částečně upravení mariňáci. Hej, on měl brokovnici. Tak to opravdu nebudou zombie s brokovnicí. No, vypadá to, že tahle ta část bude ještě taky hodně depresivní. No, tyjo. takový zbytky. A tam se plazí, tyjo, bez nohou. Ježišmarja, to je nechutný. Rychle ukončíme jeho trápení. Ježišmarja. Myslím, že tady potom, až tady odsud vylezem, tak bych se měl radši ospršit. Protože je jasný, že nebude trvat dlouho a budu oblitej tady nějakým zombie, nebo nějakým upraveným mariňákem zombifikovaným. Boj, ale ten... Tady ta hra je opravdu tak zvrácená opravdu. Ti strogové to jsou teda pěkný parchanti. Co oni teda vyvádě, podívejte ty krve a těch organických hnijících zbytků, co jsou tady na zemi. Já ho rozstřelil na půlku a on se plazí dál. Ty mere. Zasekla se mi zbraň, potřebuji pomoc. Pomozte mi! Pomozte mi! Já nevím, kde seš, hochu, abych ti pomohl. Hej, on zvrací nějakou kyselinu. Není tady něco schovanýho? Hej, oni jdou dva na mě. No, to seš teda hodně protivný nepřítel. Ej, mere, to je horor. To je horor. Ty
ty strogové, co vás to napadlo? Tady takhle vyrábět z mariňáku zombíky. To je taková opravdu rasa mimozemštěna, taková sadomasochistická. To v Quakeovi dvojce nebylo tak vidět, co? To byla docela sranda. Ale tohle už taková sranda není. Tohle už je opravdu slušný horor. Hej. Nekoukáš, nevíš, ježišmarja. Úplně mě běhá mraz po zádech. To vám opravdu nekecám, ale je to tak. Dostanu se tam nějak. Tohle nepodlezu, tohleto. Kdyby by se tam dalo dostat. No nic, jdeme dál, určitě se tam nějakou dostanem. Ej, já to slyším, tam někdo někoho žere. No, taková hostina, omlouvám se, že vás ruším, ale... musím tudy projít, nedá se nic dělat. Mám takový pocit, že od té doby, co jsme strogifikovaný, tak... mě střílí docela rychlejc zbraně. Asi jako dokážu ty zbraně ovládat rychlejc. Hej, tady takový schrabla. Já musím mezi tím prokličkovat. Oje. A já neukládám vůbec. Tak jdu. Hej, tam něco vidím. No, paráda. Ty mene, takuj. To jsou opravdu jatka, to jsou nechutný jatka. Hej, mariňáku. Nepomohl jsem ti, škoda. Kam mám jít, kurňa? Au. To zapolelo. Ej mene, opravdu tohle to je drastiárna, drastiárna nejvyššího kalibru. Tak, malá lékárnička, super. Okej. Okay. Radši uložím. Nepotřebuji lékárničky, to je dobře. Hej. Ajajaj. Tak to ne. Tak, pojď. To nebylo moc dobrý nápad. Takhle se to dělá. Aj. To není dobrý. Kurňa, já ho netrefím s touhle zbraní. Dobrý. To já mám jenom 16%. Tam je. Tak, pěkně. Tady jsem viděl tu lékárničku, tady je. Tak, tady máme nějaký otevřený dveře. Tadyhle si můžeme přivolat most, paráda. Já jak blbec na ně kčumím, tyjo. Ježišmarja. Tak to ne, pánové, to ne. Tak, pěkně. Teď si skočím pro lékárničku, ale potřeboval bych toho víc. Tam je. Jej, kam jsem to spadnul? Rychle pryč. Tak, počkej, kde jsem tě viděl? Tamhle někde. Hej, tamhle stojíš a čekáš. No, a seš na kusy. Skoro. Tak, pěkně. Tak ukaž svou hlavu. Dáme headshot. Ty medel. Já když tam půjdu, tak mě zabijou. To je jasný. Hej, tam tě vidím. A jo, je to blbý, že tato zbraň to dává na dvě rány, a... Já vidím tě.
Ej. Tak, pěkně. No ty ale 4%, proč já si nikdy neužiju zdraví? Ach jo. Ach jo, já než zamířím, tak je po mně. Tak, já pak na vás. Dobře, tak ne, tak tohle ne. Na to nemám trpělivost. Tak, co si na vás vytáhnu. Tak kde jste? Oni utekli, oni se mě bojej. Ty mere, no tak to teda... Dobře, dělejte, jako kdybych to tady nehrál. Ej, tak to snad není možný. Ach jo. To jsou zase faily. Ty mere... A dost. Takhle teda ne. Musím najít lékárničku. A dokud nebudu vylečený, tak tam nejdu prostě. Jo, a tady nic není. To mi ani nedělejte na schvál. Nic. Tamhle něco je. A on tady není lékárnička, ach jo. Vážně tu není ani ní? No tak to je teda hodně špatný. To je hodně špatný tohleto. To si ze mě ani neutahujte. Pak jsem tady nic nenechal. Já to všechno jsem vyzbíral. Ach jej. Tak to je konec. To je konec. Hej, já to slyšel. Ale vy mě nenaženete strach. Tak to je hodně špatný. Náboje do brokovnice nepotřebuju. Hele, tadyhle jedna lékárnička. Tak přece jsem tu něco nechal, přece. No ale jako 54%. To není žádná sláva. Je zasáhnou jednou ranou a už budu mít zase 4% zpátky. No ale pořád lepší než nic. Já se omlouvám, že se takhle vracím, ale prostě já bych to jinak nedal. Zkrátka, já jsem takovej smolař trošku. Ale teď už to nějak dáme. Teď už musíme, za každou cenu. Tak, kde pak mám railgun? Tak, uložíme, přivoláme most. Ej, to bylo vedle, škoda. No tak, tahle ta zbraň teda není vůbec přesná. Tak, máš to. To jsou všichni, už vás tam víc není. To jsem tady celou dobu stál jenom proti jednomu. Ejo, jsou lékárničky tady, to jsem si mohl skočit sem teda. No nic. Hyperblaster, ten se hodí. Railgun. O, tady další lékárničky. A já jak pitomec se vracím prostě. Přes celou mapu až na začátek, jo, abych si sebral tu jednu lékárničku, co tam byla. Ach jo. Tak počkat, co to tady ještě máme? Aha. Bleskové cívky, jo, to je tam do tamtoho elektrického paprsku. Ty medale, ty mají snad nějakou zbroj, to není možný. Co toho vydržej, ale tamhle vidím, že jsou dveře, tam asi máme jít, tak já to ještě omrknu tady teda. Jo, on tady nic není, lékárnička, no ta se zrovna hodí. Tak jo. Takže já už se ani nesnažím prostě, aby jsme to aspoň jednou dali. Jsou k čertu všichni!
Musíme se přeskupit, nebo nás rozpráší. Aby jsme to dali aspoň jednou. Jednou bez zabití. Bez smrti, ale je to prostě. Ježišmarjo! Nechte mě být! Vás tady je. Fuj. Jste mě vyděsili k smrti. No, to jsme na druhé straně, já jsem si to myslel, že se sem dostanem. Fuj, to byl zase šok. Takovýhle pasti. No, nepotřebuju lékárně. Ty mere, tady je to úplně zamořený zombíkama. Ej, to vás taky mohlo zabít. Je po něm, super. Ajejejejej. Dobrý. Teď se hodí lékárnička. Kurňa, oni mají zbraně, to není dobrý. Je, tady zase ten rozprašovač. Kyselinovej. Takhle se provádí dezinfekce. Dezinfekce kanálu. Šup kyselinu tam rozprášit. Ale já to tady omrknu, co je tady, protože... Kurňa. Jo, tady nějaký žebřík, ale ten je nahoře, tam se nedostanu. Já to viděl, ten stín. Ježiš, a další. Ejka, za mnou kyselina ještě. Vás tady je teda. Já už chci odsud pryč. Je, taková ruka, tyhle. Nejsi živej, doufám. Je to jenom ruka. Nic víc. Aha. Tadyhle se budu muset schovávat před tím. Pod mostem to jde, to je dobrý. Mere ten, ježiš, pojďte nechutný. Já už si do nějakého normálního prostředí. Jestli se tady teda na Strogosu dá vůbec něčemu říct normální. Spojíme se s mou jednotkou u vchodu. Ej, kam chceš zase jít? To se chceš zase vracet zpátky, nic takovýho. Pracně jsem sem došel, tak to někam snad musí vést. Počkat, uhni. Kam pak vede tohleto? Oh, secret, paráda. A tohleto nepotřebuju, co to je, kurňa? To jsou granáty, rakety, nejsem si jistý. Mnohočetné entity v zásobníku 12. Mnohočetné entity, co to asi znamená? Oj. Já než si najdu tu zbraň, kterou chci použít. A no, už se schoval. Typický fail. Kurňa to není. Ej, kam běžíš, ochu, nespěchej tak. Super, já nikam nespěchám. Oni ho zabili. Já myslel, že ten má přežít. Kurňa. Tak to není dobrý. To jsem mu měl asi pomoct. Bohužel. Já se teda dopředu hrnout nebudu. Na to dlabu. Já lékárničku nepotřebuju. A tady ještě někde byl jeden. Já o něm vím. A tady taky něco je. Nepotřebuju to. A tadyhle dole jsme byli? Asi jo, že jo. Jo, tadyhle vlastně byl ten žebřík nahoru.
Nic tu není. Temné kouty. Hej, hej, já tě slyším. Jseš tam někde, já to vím. Ježišmarja, vás tam je. Kde se jich tam tolik vzalo, pro boha? Aj. Kurňa, ten má přesnou mušku. To si děláte srandu, jak je takhle na dálku může trefovat, to nepochopím. Výborně, jsme to vyčerpali. Na chráně ji naběhnem. Oni jsou dva. On tady nebyl sám, aha. Hej, tam jsme dole možná byli, asi taky, ne? Ježíš, málem jsem tam zase zahučel. Jsem se zase musel vracet zpátky, to ne? Nebo ne, že žebříky jsou spuštěný dole, tak dobrý. Jo, oni mají hyperblástry a já vůbec to nepoužívám, takže nepotřebuji ani munici do hyperblástru. No, tak budem používat hyperblástr. To je taková užitečná zbraň. Akorát by potřebovala na to mít baterku. Ale tam nahoře něco je. Pak se tam dá dostat. Nějakou to jít musí. Hej, jak se odsud mám dostat? Dobrý. Je nějaký secret. Paráda. A to tady bliká to světlo. Není to nějaký tlačítko, není. Tak, fajn, to se nám povedlo. Takže asi tady tudy teda musíme jít, nedá se nic dělat. A tam dole jsme byli, tam to máme projítý. Ale vypadá to skoro, že asi... Asi jo, ne, to bude asi ten prostor, kde jsme začínali. Není to... Je to ono? No to je asi propojený, my vlastně jedeme, nejdřív jsme šli spodem a teď jdeme tadyhle horem asi. To vypadá, jasně. No, když jsme tady začínali, takhle to celý složitě obcházíme. Proč jsme tady nemohli vlíct nahoru na téhle po tady těch spadlých těch nosnicích a mohli jsme si ušetřit cestu. Přes tohle to, ježišmarja, kudy se mám zase dostat nahoru. Tadyhle. Jedině tady tudy. No, není ta zbraň tak účinná jako ten hyperblaster v Quakeovi dvojce. Takže tady jsme začínali, ale tamhle dole jsme nebyli určitě. Tam vidím lékárničku, tak tam jsme určitě nebyli. Ta lékárnička by se mohla šiknout. Hej, brnění tam je, no tak to si pro něj dojdu, ale... Ale ještě bych si skočil... Tadyhle jsem někde nechal jeden hyperblaster. Někde u dveří. Ne, tadyhle je. Dobrý, máme plno. Tak, brnění to si rozhodně vemu. Zapomněl, že si tady musím dávat pozor na to. Tak. Kam pak máme jít? Tady máme nějaký dveře. A co je na druhé straně? Tam by se dalo asi přelíst tady přes to, ne? On tady nic není. To nepodlezu. A už se tam nedostanu. No já myslím, že tam není nějaký secret, ale vypadá to, že tam není nic.
kámoši. Hej, to je ten Kane. Sakra, rádi tě vidím. Jak mě všichni můžou poznat? Jsme zbytek jednotky Kobra. Dveře vedou ven, ale nemůžeme se dostat přes bezpečnostní skener. Jo, upeklo to vojina Pejlmana, když se snažil projít. Koukám. Zkontroloval jsem okruhy skeneru. Jsou nastaveny na ID kódy strogu. Nemá ty kódy Kane. Vypadá, že by mohl. Jasně. Vsadím se, že jo. Tak co, Kane, zkusíš projít? Mělo by tě to identifikovat jako stroga. Počkej, podívám se na ten raketomet. Tak, a teď po každém vystřelení rakety ji můžeš navádět tam, kam chceš. Je to skvělé prostřílení za roh. No to je výborná věc, ale proč už jsem to neměl od začátku hry? Proč to vybavení postupně dostávám? Jak tady probíhá ta hra? Samozřejmě je to hra, já to chápu, ale z logického hlediska jako to moc logiku nedává. Kdyby šli tadyhle lidi do boje proti nějaké nepřátelské mimozemské rase, tak už by měli mít tu techniku vychytanou. Tak, koukám, že ten voják opravdu tohoto tady usmažilo, ale nás by to teda asi usmažit nemuselo. Každopádně připomíná mi to trošku z Quakea 2, jak se tam probíhá mezi těma laserovýma paprskama a tohle je asi hodně podobný. Tak, alarm to nespustilo, nic. Dobrý. Vládli jsme to. A duhaj. Kane, musíš se odsud dostat. Nevím, jak dlouho to vydržím. Hej, to je náš bývalý velící. Velitel jednotky Rhino. A je. Jdi, vypadni odsud. A duhaj. Nemohu to ovládat, běž. Ale ne, další boss. A co mám dělat? Jak ho mám zničit? Hej, co to má za zbraň? Aj. Tak to není dobrý. On má nějakou zbraň s černýma dírama, tak to není dobrý. Ty mene, to není šance. Ach jo, tak to zase je mega fail tohle. Hej, tak to nebylo dobrý. To jsem neuložil moc dobře. Ajajaj, tak to je hodně špatný. Co mám dělat? Potřebuji lékárničku.
prošly rakety, kurňa. Tady nejsou lékárničky, nic. On už si obnovil štít, ty kurňa. Jedenáct super. Tak to je hodně špatně. Ach jo, tohle nemám hrát na hrách. Tyhle ty souboje s velkýma potvorama. Ach jo. Hej, co to bylo? Nechte mě bejt. To má naváděcí rakety. Lékárnička, hurá. Tak, už se cítím líp. No, to jsem podělal. Ajajaj, no, tak nic. Ale no tak. O, že já tohle tak nenávidím na hrách. Vede. To si děláte srandu. Co mě zase zasáhlo? Ty mere, to není šance. Au, čím to dostávám? Ale no, a už myslím, že ho dodělám, kurňa. Tohle fakt nemám rád. Nemám rád boss fighty. Je to zbytečně frustrující. Konečně. A i na pokolikátý, ale konečně. Fuj. Tohle fakt nemám na hrách rád, ale bohužel se to často musí absolvovat. No, jsme to nějak dali, sice jsme u toho asi 10krát umřeli, ale bohužel já to jinak neumím. Vyčerpal jsem snad většinu nábojů do střelných zbraní, no ještě do toho hyperblastru tady mám docela dostatek, tak aspoň něco.
Tak počkej, tady tudy jsem přišel. Kejne, je tam něco, čím by to šlo vypnout a my mohli projít? To nevím, ale potřebuji nějakou lékárničku nebo něco. No, už já nevím, já už si nějak moc nepamatuju, kolik tady těch bossů je. Akorát si vybavuju toho posledního. Mě zajímalo, jestli mě ještě bude něco čekat, anebo jestli už nás bude čekat jenom ten poslední. A myslím, že to ještě asi poslední úplně nebylo. Bezpečnostní síť stanice 48 deaktivována. Výborně. Tak, parťáci, můžete jít? Nechceš mě... chvilku a bude no. To. Přesně to tak jsem chtěl. A dávej na sebe trochu pozor, dobře? A ti dám, dávej na mě pozor, bys věděl, co s čím jsem tady bojoval. Jako bych měl na vybranou. Nebylo kam zalíst, kam se schovat. Ale je příjemný konečně tady mít někoho spolu. S sebou. Tak hele, ty seš technik, ty otevři dveře. Ne, už se nám otevřeli, super. Já tě viděl, To si děláte srandu, Bože, co vás učili na akademii, tyjo. Oba tam naběhnou, když se na ně valí hořící sud a nechají se zabít. No, děkuju, fakt, tak to jsem si vaši společnost užil pěkně dlouho, opravdu. Ej, to není dobrý. Tak pojď. Tak, super. Ještě tam je jeden. Tak vylez, ochu. Pojď, já ti neublížím. Kecal jsem, ublížím ti. No, takhle ta zbraň na dálku je dobrá, ale na blízko to není moc dobrý. Radši uložím. Ještě tam seš, vidím tě. Hej. No, na blízko to je úplně na houby. Ajajajajaj, jdi ode mě. Tyjo, na 3 rány jsem ho musel dát. No, děkuju, mám 20%, ach jo. Teď by se hodil doktor. Hej, čím mě to vždycky uzdravuješ? Neříkám, že bych to nemohl sebrat, abych se uzdravil sám. Ach jo, to je zase fail, tyjo, to je fail. A když nefailuju já, tak mě prostě vyfailuje umělá inteligence. Prostě. Ta hra vám hází klacky pod nohy a nemáte to vůbec jednoduchý. V téhle hře přežít a bojovat. Hej, další. Jak to, že jsem ho... No, oh, 7%, super. No, výborně. Tady bohužel není žádný prostor pro nějaký dlouhý zaměřování. Díky tomu tato zbraň trošku ztrácí smysl ve hře. No ale no tak, jak je mohl sejmout za běhu, tyjo. Tak nic, tohle ta zbraň je k ničemu. Vytáhnu si na vás něco normálního. Ty mere, to si děláte srandu. Tak to ne, tohle se mně nelíbí. Jdu si najít lékárničku. Jako prostě... Já jsem věděl, že jsem to neměl dávat na tu třetí obtížnost, ale nedal jsem si říct prostě a dal jsem si to na třetí obtížnost. A teď budu za to platit. No, tady nic není, ale kurňa, lékárničky jsme vybrali a tam u těch laserových paprsků tam už taky nic nebylo. Tohle není dobrý, to vůbec není dobrý. Kdybych tady měl splašit lékárničku, nebo lékařský terminál aspoň. To je smůla prostě, to je smůla. 20%, já nevím, či jak to dělám, ale já prostě nedokážu přežít
s nějakýma více procentama zdraví, to nejde prostě. Člověk, jak má víc procent zdraví, tak si nedává tak pozor. A to je chyba. To je chyba, protože na to pak takhle doplatím. Jdeme replonáně s raketama a bude to. Mám jich teda jenom tři, no ale... Ah, sláva. Vyřešil jsem to nejvyšším kalibrem a jde to. Ty vole, tady ty tmavý kouty, to vypadá, kdyby tam prostě ta chodba pokračovala dál, ale rozsvítím a je tam zeď. To je prostě nevýhoda tohohle engineu. Ježišmarja. Jdeme, já už jsem se viděl v nebi, já už jsem se viděl v nebi normálně. Stejně nejlepší zbraně je tato, protože ta je fakt univerzální na všechny, ve všech směrech. Dokážete tím zabít v podstatě cokoliv. Má to poměrně velký zásobník, na 80 nábojů, ty umíte si to představit? To bych ten zásobník chtěl vidět, tyjo. Hej, kámoši, konečně evakuace a jediný já jsem přežil. Podívej, to je Matthew Kane, žije! A jak jsi mě mohl poznat? Jak to, že mě... zpátky na Hannibala. Jak to, že mě všichni poznají? Jak je možný, že mě prostě všichni... Já vypadám jak strok, od stroku úplně všichni mě poznají. To je prostě zvláštní. Ta operace Poslední naděje, aha. Se pomalu blížíme ke konci. Ale důležitý je, že se dostáváme zpátky na Hannibala. A užijeme si trošku oddechu, pokecáme s posádkou. Říkají tomu strogifikace. Spíš mi to připomíná zohavení. Zůstala jen půlka původního těla. Spustím skener. Koukneme se, co udělali s jeho mozkem. Hej, hlavně mě nic neproveďte. Já jsem pořád člověk. Ruku mu uřízli nějakou zvláštní pilou. Musel dostat pořádnou dávku steroidů, aby ho udrželi naživu po celou dobu procesu. Vítej zpátky, Kane. Možná jsem první, kdo ti řekne, že vypadáš hodně blbě. Synu, máš v sobě spoustu součástek strogů. Ale my nemáme vybavení, abychom to z tebe vyndali. To je dobrý, protože bych rád vzal desátníka Kane na instruktáž. Upřímně řečeno, nemyslím, že by to zvládlo jakékoliv naše lékařské zařízení. Ty implantáty jsou příliš hluboce spojeny s tvou centrální nervovou soustavou. Přesvědčím se, že zůstane v bezpečí. Kane, jdeme do instruktážní místnosti. Dobře. Každopádně, myslím si, že dost riskujete, že si sem pustíte stroga, jako jsem já. Co když se mě aktivovali ty neurotransmitery? Musíme se co nejdříve zastavit na instruktáži. Vojín Herman, vojín Paul Herman, okamžitě se hlaste v kanceláři generála Harpera. Když si představím ty vymoženosti, tak si myslím, že dokážeš mluvit i číst jazykem strogů. No to si píš. Je opravdu příliš nebezpečné pokoušet se odstranit jakýkoliv implantát. Nemáme tušení, jaký obranný mechanismus to může spustit. Jsem si jistý, že na hlavním velitelství je spousta doktorů, kteří by si tě rádi prohlédli. Jo, to věřím, hlavně na mě prováděli nějaký pokusy, tak to ne. Desátník Morris byl povýšen na poručíka. Kane, čekají nás s instrukcemi pro misi. Vím, že Morris odvádí dobrou práci, ale pro mě je to úplně nová odpovědnost. Ale snažím se dělat pro jednotku to nejlepší. No, dobře. Ty už mi jaký nic nepovíš. Tak, tady to máme zavřený, no tak si užijeme trošku, pokecáme, pokud vás nevyděsím jako první. Co tady k čertu dělá ten zmetek? Válka se nevyvíjí tak zle, co? Udělali jsme snad nějaké mírové smlouvy se strogy? Jo, to si píš. Nemůžeš chodit trochu rychleji. Musíme se dostavit pro instrukce mise. Tak. Promiň, kámo, nemám čas. Jasně, máš moc práce. Tak já mám jít počkat. Neurochirurgie. Škoda, že nás to tam nepustí. Nácvik evakuace na palubách 4 a 5 začne v 02:00 hodin. Tak máme času dost, já tady mám 9 hodin akorát. Co dělá na palubě Hannibala ten skurvený strok? Musíme se co nejdříve zastavit na instruktáži. Z kolika roztrhaných mariňáků tě vytvořili? Jo, jenom z jednoho. Dej si pozor, Zrudo. Ztratíš svého ochránce asi mrtvej.
Tyjo, abych se bál vlastních mariňáků. Dej si pozor, Zrudo. Ztratíš svého ochránce asi mrtvej. To jsi už říkal. Nemáš trošku vypatlaný mozek? Počkat, to je instruktáž, tam asi máme jít. Do jídelny mě to nepustí. Hej, těka ho trošku přepadnem. A ono to nejde, já myslel, že na němu, že mu poklepu na rameno, on se otočí a lekne se, mě škoda. Kejne, čekají nás s instrukcemi pro misi. Ano jo, já si chci užít trošku klidu po těch hrozných, krušných, deprimujících, depresivních, nechutných, zvrácených a nevím jakých zkušenostech, které jsem tam viděl. Taky mi nic nepoví. Trošku oddychu si zasloužím, pojď, co se mnou provedli. A nic, tak jde. Myslíš, že má multifázní vysílač? Jo. A má různé implantáty. Musí být napojeny přímo do mozkové kůry. Kolik může mít paměti? Pravděpodobně používá palubní paměť. Bezpečnost, hlaste se na palubě dvě. Byl spatřen strok válečník. Jo, možná by nám byli trošku na něm povolilo pár testů. Musíme se dostavit pro instrukce mise. Zjistíme to. Ej, ten strok válečník, to budu asi já, ne? Dále ti strogové fotografickou paměť? Máš ponětí, kolik instrukcí za vteřinu můžeš zpracovat? Máš vlastní myšlení nebo máš naprogramovanou inteligenci? Kolik přídavné paměti máš v lepce? Je opravdu tak špatné být strogem? Mohu tě později podrobit diagnostika? Ty jo. Hoši, hoši. Buďte rádi, že jste lidi. Desátníku, jsem teď trochu zaneprázdněn. Jo jo, tak tě nebudu rušit. Tady to máme zamčený, co se dá dělat? Musíme se co nejdříve zastavit na instruktáži. A teď jdu, jdu. Pane? To je tvojí, ne? Ano, pane. Rino na vás čeká v instruktážní místnosti. Dobře, hned tam půjdu. Hey, koukněte, Zruda. Co to dělá na palubě? Ví o tom velitelství? Proč tě sem k čertu eskortovali? Jednotko Musíme Kondor, hlaste se v instruktážní místnosti 4. Na Hannibalovi by měl být jen mrtvej strok. Modli se, ať máš u sebe furt strážního zmetku. Doufám, že tě sem přivedli na experiment. Zůstalo na tobě něco lidského. Kdysi jsi byl člověk, ale to je pryč. Teď jsi jeden z nich. No, evidentně posádka ze mě nemá moc velkou radost. A já ze sebe teda taky ne. Tak, ty nám nic nepověděj, tak jdem na instruktáž. No, já se jim nedivím, že se jim moc nezamlouvám. Do hajzlu, Kejne, opravdu vypadá jako nějaký zatracený strop. To by stačilo, Rouci. Generál na palubě! Ano, Matthew Kane, náš spurný strok. Dá se mu věřit? Doktoři tvrdí, že je naprosto zdrav. Výborně. Bylo zjištěno, že Nexus je příliš obrovský, aby mu ublížila jediná EMP bomba. Možná ani tucet ne. Komunikační síť strogu musí být odříznuta u zdroje. A ten zdroj je v budově jádra. Provedli jsme masivní útok, abychom zničili jádro. Bohužel je velmi dobře chráněno. Musíme získat přístup do bezpečnostních stanic na vrcholcích těch okolních věží. Sklad síťových dat a zpracování dat. A tam by měl desátník Kejví. Správně. Výzvědná služba věří, že kvůli tomu, že vypadá jako strok, je Kane jediný, kdo je schopen vypnout bezpečnostní stanice. Kane, jsi naše nejposlednější naděje na zničení Nexuse. Štrausy, potřebujeme tvé znalosti v síťové věži, jakmile získáme kontrolu. Prolomení do sítě strogů nebude snadný úkol, ale se správným vybavením se to podaří. Výborně. Poručíku Morrisy, je to na vás. Dobře, pánové, tohle může otočit vývoj války, takže buďte ostražití. Štrauzy, budeš vysazen po přistání. Kejne, ty půjdeš s další útočnou vlnou. Odpalovací zóna je vedle. Bitevní stanice, blíží se síly strogů, jak letky, tak i pěšáci. Jdou proti nám. Nemějte slitování. Odchod. Dobře, nemějme slitování, takže kam to máme jít? Tady asi něco nenajde. Ne. Mluvil jsi se Štrausem? Prožil zajímavé dobrodružství po zajetí strogy? Jo, to je zajímavý teda.
A kam se vůbec ztratili, jsme tam byli spolu. A já jsem pak zůstal sám a zajali mě taky a udělali ze mě tohle, jak to, že z něj ne. Jak jsem ho slyšel, utekl úplně sám. No ale myslím, že tam byla nějaká malá pomoc. No já bych spíš řekl, že utek a nechal mě tam prostě. Venkovní štíty jsou značně poškozeny. Letka z trochu na třetí. Jdu na ně. Do hajzlu, jsou tu další. Štíty na 86%. Hoši, a vy tady pořád hlídáte. Vy jste měli spíš pomoct. Se nepočítaš, bezručně. Štíty na 72%, přesunují energii z pohonu. Ajajaj, tady to bouchá, tam nejdu. Tam nic není, dobrý. Jo, sežel to hajzle. Zasáhli střílnu. Hořím, pomoc! Štíty na 63%. Je to brokovnice, která je upravená pro použití zásobníků. Přibližují se zleva, co nejrychleji potřebujeme nějaké volky. Snaží se dostat strojohlu. Pozor, vnější štíty jsou na 48%. Jsme dostali nějakou vylepšenou brokovnici, jsem pochopil teda. Volker Bizon 5 to koupil, dostaňte Venčo tamtud. Válka už stále naši jednotky. Tady byl ten jednotky Bizon. Potřebu nám letošnou podporu, než to vnitři mrtví. A skoro všude kolem, nedokážu je zastavit. Zadní štíty vynechávají, poškození hlášteno na palubách 2 a 3. Morris byl skvělou volbou jako velitel jednotky. Snad cíl lépe než kdokoliv jít. Sleč je zajímavá volba jako sledovat. Pomozte jednotce Bizon. Rozkaz velitelství přesun na souřadnice 4382. Pozor, štíty spadly na 29%. Neříkal jsem, že brutální síla tuhle válku nevyhraje. Jsme příliš daleko od zdrojů na zemi, abychom vyhrali. Nebezpečí, vnější štíty jsou na 13%. Asi bych neměl. Další strogové přistály, odkud se tuto hajzlu všichni berou. Jejich tu moc, jejich tu zasraně moc! Jo, hlavní velitelství teď už musí pochopit, že k poražení strogů potřebuje někoho se znalostmi, jako mám já. Konečně získám respekt, který si zaslouží. Hlavně, myslí, nebudou to mít snadné ti, kteří mě tak dlouho ignorovali. Hlavně, že jsi mě tam nechal. Promiň, kámo, nemám čas. Tak nemám. Pak tady hlídáte, tyjo. Myslíte, že přijdou? Já myslím, že jsme ve vzduchu třeba někde. Tak pozor, máme jít najít ten modul nějaký. Vy mi nic neřeknete, hoši. Volat. Přístup odepřen. Dobře. Tak jdeme do modulu a pomalu se necháme vysadit. Tak jako vojáci v Quakeovi dvojce na začátku, tak se necháme jednotka teďka vysadit vol, i my. Hlaste se ve strojovně a odrazte nepřítele. Vnější štíty nefungují. Všechny systémy v provozu, odlet povolen, hangár 20. Rozumím, kolik. Pozor, plášť byl proražen na palubách 2 a 3. Pozor, plášť byl proražen. Desátníku, jsem teď trochu zaneprázdněn. Tady hangár 42, člun je pryč, spouštím diagnostiku pro další odpálení. OK, dolů chodbou. Pokud ti na Hannibala vydá někdo najevo, že vypadáš jako zruda, dej mi vědět. Hej, díky, nějaký kámoš mě pomůže. Bylo to hodně, když ti připevňovali všechno to vybavení, protože to vypadá zatraceně bolestivě. Víš, jakmile skončí válka, budeš mít zatraceně dost času najít si kočku, se kterou se usadíš a založíš rodinu. V tomhle stavu? To teda nevím. Nastupte, pane, ten bod je pro vás. Super. Kontrolo, máme malé potíže s navigací. Slepkou, paráda. Slavu přeposílám webový plán. Takže necháme se vysadit tak jako vojáci v Quakeovi dvojce, tak si to pojďme užít. Ještě než tohle video skončíme. Tak jdem. Kej ne, nezapomeň, že existence celého lidstva leží na tvých bedrech. Ale nechci, aby se cítil pod jakýmkoliv tlakem, takže vše, co říkám, je, nenech se zabít, můj příteli. Hodně štěstí, pane, automatická navigace vás vezme přímo do terminálu skladu. Vítejte, desátníku Matthew Kane, navigace v provozu. Pozor, plášť vypražená volba 2 a 3. Pozor, plášť vypražená volba 2 a 3.
příprava motoru dokončena. Bezpečnost, hlaste se do hangáru, paluba 2. Byly hlášeni strogové. Připraveno k odletu. 5, 4, 3, 2, 1. No a je to tady, máme tady odkaz na Quake 2, výsadkový modulu, se necháme vysadit na další misi, ale už točím 54 minut, takže myslím si, že po výsadku to akorát bude moc utnout a pokračovat v příštím díle, tak pojďme si teďka ještě užít ten let, protože to si vzpomínám, že to bylo docela takový efektní, tak jdem. Hezké, odsud je velmi tak poškozený. Do hajzlu, ty protiletadlové se blíží odevšat. Neobšilujte se odletových plánů. Mayday, trfili mě, padám. Štíty kolem terminálu přístupí na navigaci, sledujte přistávací sektory. Mám tu oheň, nemohu aktivovat hašení požáru. Navigace nefunguje, letím naslepo. Jo, pěkně. Hej, jsi v pořádku, přistál jsi celkem tvrdě. No, to teda. Hej, to je můj člun. No, pěkně. Pěkně jsme to tady zapíchli. Všem mariňákům ve sledovací věži, tady poručí Golembek. I hned všichni ke mně. Ahoj, hnedka jdeme. Tak, doplním si zdraví. Jak je skurvený, to většina mariňáků je někde úplně jinde. Jak to, že výzkumná služba neví, že energetická pole kolem věží poškodí naše palubní počítače? Musíme najít do toho hajzlu. Můj navigační počítač je v pytli. Jsem v hajzlu, jsem... Dobrý, tak máme tady výsadek a... Jelikož už točím hodinu skoro, tak to tady dneska ukončím. A budem pokračovat příště. Já doufám, že jste zvědaví, jak se to bude dál vyvíjet, protože já už si to taky tolik nepamatuju. Ale určitě si to užijeme pěkně zase v dalším díle. A konečně už jsme zase v nějakým normálním prostředí. Pomozte mi! A ne v tom hrozným deprimujícím prostředí, kterým jsme byli v minulým díle a ještě v tom, ještě dneska vlastně. Takže já vám děkuju za pozornost, tímto se s váma pro dnešek loučím a budu se těšit zase opět zítra touhle dobou. Mějte se krásně a čau!